잠깐만. 마음에 딱 올라 그라수. 아, �ážně zvažuju to, že po prvý životě nevykecám, kde jsem. A bude svatý klid. Dvojitý svodidla semka, tamhle nějaký bednění. A nikomu neřeknem, kde jsme. Má pravdu, Milo? OK. Jinak mistr byl do proti směru, tak platí 500 pokutů. Follow the sun, which way the wind blows, when this day is done. A new day for everyone. A brand new moon and brand new sun. Čest tak pes lidi, zdravím vás. Tady Vašek byl dnes a včera mučen. Totálně. Totálně, přesně tak. Ještě za ně přijel jeho kámoš, tady Míla. Čau, zdravím tě. Ahoj. Dej mi Peťáka. Mimochodem má na telefonu fotku s manželkou v červených šatech a v lodičkách. Jo? To je poctivý manža. Jinak přešel z litrových naháčů na 6-pade verzi se, že už nechtěl speedovat a paní chtěla trošku pohodlí. Takže krása se zeleným pérem prostě. To je ončo. Moc krásná mašina. No a tady Vašek má prostě totální stylovku S2 R-ko 800. Do těhle vejfuku má přilepovací ty DB killery, protože je tam nandal, než jsem stihnul si to vůbec všimnout. Takže perfektní. Nechápu jenom ty tmavý kola, to je prostě, ale tak zase, je to drsňák, že jo, prostě černá motorka s rychlým pruhem a má tam jenom ty nálepky, já bych samozřejmě všechno leštil hnedka, protože jsem na to máklej, protože se to líbí lajkům, že jo, když je to lesklý prostě. A jinak je neskutečný vidět na tom monstru, stejně jako na Hornetu, jak ty starší motorky byly malý, drobný, jo, a ne prostě takový krávy obrovský jako dneska, jako třeba ten Versys a, nebo ten Bramborák můj. No nicméně, a ještě tohle oldschoolový logo, já se z toho snad úplně zblázním. Já jsem skončil v Bohnicích. No, prostě takže ten rychlej pruh ještě na té krovce a nejlepší je na tom tady ta kivka prostě. Jak řekl, je to tak hnusný, až je to krásný, s tím se dá souhlasit, já se z ní prostě snad taky úplně zblázním. No ale ty mi řekni prosím tě, jak jsi byl spokojený s tímhle kurzem a jestli jsem ti byl aspoň trochu prospěchářský? Hele, pecka určitě, akorát jsem utahaný jak šňůra od hajzlu. No tak ono 11 hodin a trvalo mi asi tak 12 hodin, než konečně jsem ho jako utahal tak, že řekl, prosím tě, můžu jít domů po dálnici, jo, takže už těch posledních 30 kilometrů, ale dalo mi to fušku, jako už jsem taky začal blbě vidět, jak jsme utahaný, jo, včera. Kalba trošku, já jsem perfektně završil kalbu tím, že po jednom pivu jsem upadnul na stůl a pak na lavici. Jak jsi to říkal, dvě rány, jo? Jo, přesně, je nejdřív rána, člověk o stůl a pak o lavici. No, tak... Vyčerpání. Prosím tě, já se ti moc omlouvám, že jsem teda pokonil včerejší mejdán a navíc, jako zjistili jsme, podrž mi to, prosím tě, že tentokrát ve Špindlu všechny holky nějak synchronizovaly a kromě Wendy, která přijela ze Šumavy, tak prostě měli nějaký asi PMS a fakt to bylo jako... Nebyla to úplně velká jízda, takže já ti slibuju, že příště prostě bude větší jízda. Mhm. Navíc Don Hoblinion už bude zpátky zdovolený, takže bude prase, mejdan jako prase, ne prase jako mejdan. No a prosím tě, co ti dalo to nejvíc teda? Ty vole. Křič na mě. Hele, asi pořádně ty najíždění ty Apexy, ty zatáčky. Dobře. Tak to jsem rád, mimochodem bržení ti šlo perfektně, ale nezvednul jsi to na přední a taky si nešel kolem do smyku předním, to znamená, že máš ještě obrovský rezervy bržení při tréninku, jak by řekl Ogi,
A prosím tě, vysvětli mi jednu věc, když jsme sjížděli z Vítkovic potom dolů do Rokytnice, tak já jsem si tam dal neutrál a jel jsem bez motoru. A ty, a dojel jsem tě, a ty si jel jako, si řadil kvalty a byl si prostě, máš něco rozbitýho? Vyndej ten omezovač, prosím tě, protože jestliže ti dojede někdo bez motoru z kopce, tak je, někde je to rozbitý. Já jsem si zrovna vysypával hovna z nohavice. Aha, otoč tou rukou. Rychlejc. Ještě rychlejc. Budeš to muset trénovat, prosím tě. Ale už si nebudu mušit. Jinak, hele, šlo ti to fantasticky. Zhrnutí uděláme prostě ještě zítra, protože teď už je fakt po 11. v noci a musíme jít domů. Ale viděl jsem obrovský progres. I s tou stopou jsi nakonec poradil. Musel jsem na ně teda křičet do telefonu, teda do interkomu, což teda spousta vrcholových manažerů nemá rádo. Nejsi vrcholový manažer? Nejsem. Pohrdám jimi. Dobře, já ne, protože jsou to taky milí klienti, ale ne, nemůžu na ně křičet, jo, takže to je pořádku. Ale já jsem na tebe nekřičel ve zlým, to doufám, chápeš. Mně šlo o to, aby ses nemusel jít na 4 další kurzy, ale třeba jenom na 2. Aby ses posunul rychlejš prostě. Hele, tak já ti moc děkuju za zpětnou vazbu, dej mi piťáka. Napište prosím ti, až dojedete domů. Nechci dělat maminku, ale budu rád. Já vám taky napíšu, až budu doma. Díky za všechno, vyražte už, já si to natočím, jak odjíždíte, a mezi tím budu kvákat, ať vy odebíráte tenhle kanál, ať prostě miluji motorky, ať si to najdete na Facebooku i na Instagramu, kde najdete fotku Wendy u jeho motorky a holky prostě z hřebenu u jejich motorek. Potom si taky koukněte na nový díly Coffee Ninja a potom odebírejte miluji auta, miluji motorky, miluji lyže a dejte se do skupin Spindle Life, jezdí líp. A do jaký skupiny ještě? Motorkáči v Praze. Česnek PS, kucí. Bude mi po vás smutno. S Vaškem byla vážně bžunda. A umí vyrábět letadla. Takže ještě se jako domluvíme na nějakých věcech. Navíc leze ledy. Strašně zajímavý člověk. Prostě. Ostatně ke mně chodí furt sami zajímavý lidi. To je neskutečný. A za to jsem moc rád. Jsem šťastný. A kluci už definitivně odjíždějí. Já skočím na motocákl, otočím plynem na čtvrtku a budu to držet až domů do Prahy. Tak. Čest jak pes. No a přihlašte se mi někdo další, ať mi není smutno, ať nemusím na té motorce jezdit jenom sám. Našli jsme neskutečný zatáčky dneska s úplně funglovým asfaltem a nebyl tam vůbec nikdo, jenom nějaký Mustang tam jezdil. A my. A vůbec nikdo. Takže nikomu neřeknu, kde to je. A jestli to někdo uhodnete, opovažte se to říct. Mějte se krásně. Čest jak pes. No a pok, už zase si na tebe sednu. Neboj se, zase pojedeme. No, hodnej. Jo, a mimochodem. Miluju Krkonoše, to musím říct. Dneska nám mávalo snad, abych to zhodnotil, jo. Mávalo nám asi 10 lidí. Dokonce i starší pán. Takže tam je furt svět v pořádku, že když konečně do té pustiny zavítá motorka, tak vám lidi zamávají, to nádherný, holčičky malý mávají, kluci, puberťáci, starší lidi, fantastický. Dospělí jsou samozřejmě v práci i v neděli, to je normální. No a potom jsme sem 3 děti na motorce, 3 za jeden den, chápete to? To je úspěch prostě. Takže očekávám nějakou nabídku sponzorství od Svazu dovozců automobilů, to už jsem říkal, do videa Coffee Ninja, příště natočíme krásný potetovaný lejtka Veroniky z Bistro z ruky, nebo jak se to jmenuje. No a to je asi všechno prostě. Krkonoše, milu Krkonoše, milu život. Mějte se, čau. Jo, a taky jsem se velmi dobře najet a velkou příjemná obsluha tady KMA v Mnichově Hradišti, jo? Takže doporučuji, špagety nebyly převařený, moc dobrý, sekaná v housce a gulášová polívka, paráda. Na kafe už nemám náladu, měl jsem jich snad 10 dneska. Zdarec!
Gregor, no. To je krása tady, fakt. I see my redhead mess, bad tear shed, queen bee must squeeze. The stage smells, tells, hells, bells, misspells, knocks me on my knees.